Ahoj, já vás zdravím. Jmenuji se Radka, ale moje přesnívka je Sadži. Jsem vlastně módní blogerka. Můj blog potom dám pod video jako odkaz. A já nevím, co bych vám dál řekla. Vlastně založili jsme si blog s mojí kamarádkou, který chceme trošku jako něco nového zkusit. Tak snad se vám to bude líbit. Jinak, jak jsem řekla, moje přezdívka je Sagi. Letos mi bude 21 let. Budu se vdávat. A ještě něco. Dneska budu natáčet ještě video společný, nějaký na zkoušku s otázkama. A tohle je vlastně naše takový samostatný video, aby jsme natočili jakoby něco o sobě. Takže vlastně já vás vítám v pokoji, tady trošku bordel, tak nechci moc ukazovat a nechci moc toho říkat o sobě, protože to dělám poprvé a neumím to. Tak jo, pa.